Ahojte všichni, vítám vás u dalšího videa, ve kterém bych s vámi chtěla sdělit příběhy některých z mých koní. Začala bych Stargirl, tento poník byl můj první koupený kůň vůbec. Předtím, než jsem mohla do Fort Pinty, jsem vůbec netušila, že nějací poníci ve hře jsou. Když jsem je našla na lodi, ihned jsem se zapřísáhla, že tento poník musí být můj. Dříve jsem na začátku hry dostávali 200 Starcoinů zadarmo, takže mi do poníka moc nezbývalo. Nakonec jsem se odhodlala koupit Starrider, se kterým jsem dostala i nějaké ty Starcoins. Takže jsem si poníka už konečně mohla koupit. Jméno jsem moc dlouho nevybírala, chtěla jsem něco jednoduchého, tak z toho vzniklo jméno, které teď Starý má. Její první fotku jsem si udělala před stájí ve Fort Pintě. Tuto fotku u sebe ještě někde mám, taky s vámi můžu sdílet. Také jsem se snažila zrekonstruovat tuto fotku do dnešní podoby. V té době jsem měla přibližně 7. level, když jsem si kupovala svého prvního koně. Ve hře byly jenom 3 typy koní. Základní tvary, andalusové a fleeceové, kteří vlastně tvary byly stejní, a pak poníci. Takže si asi dokážete představit, jaké to bylo, když jste si koupili koně, který vypadal jinak než váš základ. Můj druhý kůň byl Andalus, Moonpearl. Její koupení si velice dobře pamatuji. Bylo to totiž poprvé, když jsem si koupila Starcoins a také poprvé, co jsem využila Double Starcoins. Star Stable jsem v té době hrála už pár měsíců a toto bylo poprvé, co přidali Double. Zrovna v den, kdy byl Double, vyšla aktualizace s novými Andalusy a jedním poníkem. Tady myslím, že tam byl poník, ale ty Andalusy si pamatuji úplně přesně. Jednalo se o Ryzáka a právě o toho, který se teď stal mým vlastním. V ten den, když přidali tohoto koně, jsem za ním chodila v průběhu dne pořád se na něj dívat. Ano, až tak se mi líbil. Star Stable dříve přidávalo koně po velkých prodlevách, takže když byla aktualizace s koňmi, bylo to něco velkého. Později tohoto dne jsem se podívala na Star Stable stránku a tam byla právě tato nabídka na Double Starcoins. Jinak si mi teda využila a koupila jsem si Moonpearl. Pak jsem s ní celý den jezdila jenom na projížďky po celých koutech Jorviku. Byl to také kůň, se kterým jsem dělala hodně zajímavých magických úkolů. Třeba právě v Silverglade, kde jsme měli město zachránit před pandorijskými puklinami. To ale zajímavostí s tímto koněm nekončí. Když jsem mu netrénovala, XP ze závodu se přidávaly 3krát pomaleji, než je tomu dnes. Takže si představte, že i když jste denně udělali všechny úkoly na mapě, tak trvalo něco kolem 3 týdnů, než jste koně vytrénovali. No a s Moony se mi stalo to, že když měla už úroveň 14 a na konci a na mapě mi zbýval jeden jediný závod, tak jsem si říkala, že to nevadí, že ji dotrénuju zítra, ale zrovna ten jeden jediný závod mi ten poslední na celé mapě mi právě dal 15. úroveň a byl to závod u baronky, to si moc dobře pamatuju. Asi to není nic světoborného, říkáte si, ale jak jsem říkala, dříve trénování bylo mnohem obtížnější a když jste koně vytrénovala až do 15. úrovně, byl to opravdu velký úspěch. K tomu je to veliká náhoda, že právě jeden poslední race mi vyšel na to, aby mu nemohla být 15. level. No a pak přišel Darkfire, kterého určitě všichni znáte. Nyní se ale podíváme v dalším díle s mým základem Lemonem. Děkuji vám za shlédnutí, doufám, že jste si video užili a uvidíme se u dalšího videa.